odpustit svému bratru, když se proti mně prohřešil. Nejvíc 7krát. Ježíš mu odpověděl, neříkám ti nejvíce 7krát, ale třeba 77krát. Jak je ten náš svět divný. Evropa sice už 2000 let je spojena s křesťanstvím, s vírou, a je vidět, že i Evropu pohltil boj o překonání ekonomické krize. Zákony ekonomie prostě neznají světování. Člověk dnes vůbec neví, co to znamená slitovat se na druhým. A myslím si, že to je taková další nemoc, která pohltuje nás. Co se nás učí? Nedívat se na druhé, přitom ničit všechno kolem sebe, abychom jenom dosáhli svůj cíl. Pokud ty sám sobě nepomůžeš, nikdo ti nepomůže. Zneužij druhé ve svůj prospěch. Slavit díku činění za úrody není dnes také samozřejmost. Naši předkové věděli, komu mají děkovat. A za co? Včetně samého života. Našeho života. Děkovat za dary, které prostě přijímáme od Pána a které jsou často nezaslouženým obdarováním, které obohacují život, který bez vděčnosti zůstává o podstatnou věc ochuze. Stále člověk po něčem touží. Však se říká, jim více máme, ten více zase potřebuje. Srdce naše je neklidné a nepokojné, Bože, dokud nespočíne v Tobě. V té souvislosti si nemůžeme vyhnout otázce, zda také umíme Bohu děkovat. A zda víme, že to, co máme dávat, předávat, je také odměnost. Pokud člověk neumí děkovat, pokud člověk nemá v sobě vděčnost, tak je velice smutný a nešťastný. A pořád mu všechno bude vadit. Víte, kdo dovede děkovat, dovede také ocenit Boží dar. A kdo je dovede ocenit, ten je také umí užít.